Zaplať pámu jsme vyhráli. Myslím si, že jsme se na to připravili dobře, na to utkání. Hráli jsme zodpovědně a to rozhodlo. Samozřejmě dali jsme 3 góly ze standardních situací. Měli jsme dobře přičteného soupeře, na to musím se přiznat, že hráči to zvládli konečně na jedničku a jsem strašně rád, protože jsme hráli doma a ty lidi tady, co na nás chodí se dívat, potřebovali, aby jsme opravdu zvítězili. Ne, my jsme Štohanzla jsem samozřejmě chtěl, zjistil jsem, že v podstatě se ho chce Boleslav zbavit, takže když jsme věděli, že koketuje s jiným mužstvem na Moravě, tak jsme okamžitě zasáhli a podepsali jsme ho, jsem rád a věděl jsem, že bude hrát od začátku, nevěděl jsem, že bude hrát napravo nebo nalevo. To se přiznám, že jsem sestavoval až včera, v podstatě jsem měl 100% jasnou sestavu. Kladka určitě chybí, protože je to vůči typ a i když teda nehraje, tak v kabině pořád má velký slovo a působí na hráče kladně, takže jsem rád, že je s náma. Nicméně teďka je zraněn a příští kolo už myslím, že by se dá dohromady. Nechtěli jsme nic uspěchat a nechtěli jsme, aby se zranila na další měsíc, takže pevně věřím ve fyzioterapeuty, že ho dají dohromady 100% už na příští utkání. A Kenia, tak je to v podstatě jako s těma cizincema, co tady byli předtím, moc toho neodehrál. Je zase zraněný a já se domnívám, že si musí rozmyslet, jestli v podstatě chce tady hrát nebo ne, protože zraněný hráč není pro mě žádný hráč a to, že pořád s něčím marodí, tak vám k něčemu nepomůže. Takže pro mě to není v tuto chvíli opora a mě musí dokázat, že bude oporou.